A olík, ještě olík, viď? No už to, babička, bude mít modřiny. Já chtěli kořálku určitě. Babička má cibulový. A jedině. Já taky, já dával jsem tam lupínek. Pojď si tam. A tohle ještě tu. Tam má. Stačí, to bude vajec, co s tím budete dělat? Stačí, nech babičce si udělá na chleba. Tady babený vajíčka. Jeden, dva. Go. Berte, co se vám nejde. Vode! Vode je vode. Kluci, jak se říká? Ještě.